uděláš chybu. Tak další dvojice. Jirko, běžte si tam, jsou to, jo? A ještě tamhle jsou dvě židličky, to jo? Ještě Míšo, ještě Jiříku. Ty máš, jdeš do dvojice. Jsme se domlouvali. Kromě ruce. Tady krejčí na dvojku. No a tenhle jsem tady takhle, ještě dvakrát nebo třikrát to. Přesto. No normálně plést, plíst. Jo. Tak Tereza Fialová na trojku. Může tu házet. Motat, aby byly obě dvě dlouhý stejný. Umatáš si to sám, když to byl držet? No to radši. Nebo já? Ale tak to aby držte. byly oba konce stejně dlouhý, Maru. No tak zadání, neboj se. No. A teď proti sobě, jo? umotej to a uvázat pořádně, aby se to... Dost už několikrát ty. Musíš dvakrát nebo to a pak to utáhnout. Jako za Jasný. no to tam, když mám dost provázku, tak to musím dát. Takhle jenom. No pořádně, uzel. Tak uzel dělej, tak? Stačí. No to stačí, ten drátek vymotej. No, já. To bude to hotové, já to tady. Ten pravý, krajní, úplně krajní kousek, tyhle čtyřky, teď mu zase kurce. obejme tyhle ty druhé čtyřce do té poloviny, vidíte to? Jo. Dávám to pod Rozdělím si to na dva a dva. A ten proutek dám sem dolů. Čili z toho kraje, tím, že projde kolem těch dvou, se dostane sem dovnitř. Prsty a To je z jedné strany. Když to máte, tak z druhé strany opět krajní proutek, zase doprostřed ty druhé čtyřky a zase sem dovnitř. A takhle se začíná plíst. Tak a teďka to vymeš, ten odsaď. Takže to znovu záleží na vás. Čím více vtažená, tím je pružnější. Přece ty kolky hobby víc. Takže... Lepší tady tam. Tady pod tou. Prsty musíš. Prstama musíš vytáhnout. No vytáhni. Musíš táhat, držet. Takhle a strčit to sem na tuhle stranu. Tak to jako utáhnout. Takhle. A tady kůle, ještě jdeš takhle přesně. A dejte pod tu. A zase na druhou stranu. Teď vemeš tohle. A dáš ho na ne tímhle stylem. Ne, takhle to nemůžeš píchat. Ne. Jiříku, nech si to vysvětlit, prosím tě, jo? Neměj svůj rozum. Jako... Jo, takže žádný mezi. Ne, tam už ne, ta se jenom přitulí těm čtyřem. Takhle, Zase tady, takhle mezi ty dva. A zase se přitulí těm tak, a takhle se tak. Teďko zase tak, co? Ano, správně, a přitulí se k ním. A teď z druhé strany. Pozor. Tady v té ruce si to drží. Ne, nedělejte, ale nech zatažený prsty, aby si to Ať vám to nerupne, ale utahujte hodně, ale opatrně, ať vám to nerupne, jo? měla furt zapat to, aby si viděla, kam který patří.
Sedněte si k tomu, tam máte židličky, jak si sedněte, ať se vám to dobře dělá. Můžete jít, nebojte, běžte.